Takže umělá inteligence, přirozenost, fiktivnost a nakonec prostředí člověka asi. Jinak ta věc se jmenuje teda Odkazy věcí. První informace, která je pro toho diváka, tak je teda, že se ocitá v něčem, co není přirozený. A to je asi to slovo klíčový. Jsou to dvě místnosti, velké, tehdy už tady domů, který už je více jak 100 let starý a postavený pro rezidenční bydlení. Jednu jsem si tak pracovně nazval jakousi pracovnou ložnicí a druhá něco jako obývací pokoj. Takže ta skladba věcí se uvádí podle toho. Takže všechny ty věci jsou formou, jak působí jakési, jak kdyby z nějaký blízký budoucnosti, jsou složený z materiálu, jisté formy buď plastu, nebo asi by se spíš hodilo slovo umělý. Celá ta konstelace těch věcí je naprosto umělá. Okna jsou zastíněná, jsou v nich vložené zrcadlo, takže to světlo, které jde z oken, jde vlastně ve skutečnosti z projektorů a je naprogramováno. Protože to stavím na tom druhém plánu jakéhosi paradoxu, a to je to odkrývání směrem k té přirozenosti. Takže když se člověk podívá třeba do té vázy, tak ta váza má na sobě otisk ruky a když se podívá skrz ten otisk ruky, tak vidí vázu, v které je květina už trochu uvadla, ale je tam přítomná. Taktéž takhle s tou elektronikou uvnitř najednou, když projde kolem, tak se rozpohybuje a začíná ta elektronika svým řízením pochodu, jako nějaký automat, vydávat zvuk ptáka. Takhle to má teda každá ta věc. Já tím nechci říkat nějakou kritiku na svět jako nějakou blízkou budoucnost. To nevím, jenom je to spíš jakýsi niterný pocit, že ty věci, které se teďka přicházejí, tak se rodí na základě samozřejmě těch minulých. Asi pro sebe si to nazývám, že vytváříme jakousi druhotnou přírodu. Takže to je náš umělý svět. Samozřejmě v té evoluci je založená na těch věcech, které jsou pozadí, a to je ta přirozenost. Nechci říkat přírodu, protože ta nezmizí. No, snad to nebude znít jako samolibě, ale jistý jako vnitřníma dispozicema, co mám, tak si troufám říct, že technologiím mám nějaký přístup, nějakým rozumím, nebo mi to jde nějak samo. Ale možná právě i proto se na ně dívám i trochu kriticky. Neprožívám je tolik, rád rozebírám, když jim jako rozumím, ale vlastně nějak neobdivuju. Po naučení rozhodně to není v nějaký racionální rovině, spíš možná nějaký emocionální, že člověk má odcházet z té věci nějak jako rozechvělý nebo občerstvený jako pohledem, že ten svět zkrátka není tak samozřejmý, jak ho známe. Že podívejte se, tohle je jakási realita, která může jako být, je a vlastně je tady už. A my si takovýhle svět zkonstruujeme a já ho dávám akorát tak jako hutně dohromady. Nechávám potom už na tom člověku, že sám cítí asi z toho prostoru, že je možná v něčem chladný a že ty věci, které odhaluje, ty tajemství těch předmětů, tak jsou mu kolikrát pořád blízký. Takže, a to je vlastně jako důležitý, že možná jestli jakýsi poselství, tak prvotní objekt, který tam je, tak je stěna skleněná, kterou když člověk jako přichází, tak vidí do té instalace skrz ní, ale v momentě, když přichází, tak zbělá jako stěna. A to je možná na tom je dobrá alegorie na to, o čem ta věc je. Je to jakýsi vymazání toho možná toho skutečného, jak ho známe, i toho člověka v něm. To prostředí toho bytu je teda prostředí bez člověka. Takže možná, jestli tak je v tom bohužel taková hořká představa toho, že se asi jednou vlastně jako kdyby sami proměníme do těch věcí, že se vymažem tak nějak. Já jsem sice užil principy, které už jsem užil někdy jindy, což ale si nemyslím, že je ku škodě věci, a je to možná i normální přístup jiných autorů, že si objeví jistý nástroje, které používají. Takže navazuju na ty věci, že jsem si vypůjčil nějaký fragmenty z nápadů už předešlých a dal jsem je do nový tady z té konstelace a samozřejmě jsem to ještě celý jako obohatil o něco, jako no, o další nějaký aranžma, další prvků.
jindy, ať já rád věci jako aranžuji a neříkám na schvál, že to jsou právě nějaké scénografické věci, ne? Prostě to vychází z nějakého komplexu prvků v děl na sebe navazujících. Je tohle asi to nejsofistikovanější zatím komplexní prostředí, co jsem dal dohromady.